Poskytovatelé sociálních služeb, zástupci kraje i měst a obcí Uhersko-Hradiště se sešli v domově pro seniory v Uherském Hradišti. Tématem setkání bylo zhodnocení procesu transformace sociálních služeb, který ve Zlínském kraji započal už v roce 2009. Jeho cílem je umožnit lidem s lehkým mentálním postižením život mimo zdi sociálních zařízení a začlenit je co nejvíce do běžné společnosti. Zřejmě nejdále jsou v tomto směru v zařízení Velehrad Salašský. Já si myslím, že ten proces transformace je opravdu v běhu, o tom svědčí i ta čísla kapacity domova pro osoby se zdravotním postižením na Velehradě Salašská, kdy v době, kdy jsme začínali, tam byla přibližně 100 lůžek, dneska už je v domově pouze 50 klientů a výhledově je samozřejmě cílem zcela opustit toto zařízení. Kraj plánuje výstavbu dalších chráněných bytů ve Starém městě a v Uherském Hradišti na Rostislavově ulici. Ve slovácké metropoli se také připravuje spuštění projektu sociálně terapeutické dílny, která poskytne práci lidem s mentálním postižením. Musím říct, že jsme dosáhli určitých, řekněme, dílčích úspěchů v oblasti vytváření chráněného bydlení, v oblasti vytváření pracovních příležitostí. Plánujeme otevření sociálně terapeutické dílny v jezuitské koleji a současně i sociálního podniku, takové kavárny, Café 21 se bude jmenovat a předpokládám nebo doufám, že u veřejnosti vzbudí takový kladný ohlas. Transformace sociálních služeb pokračuje ve všech krajských zařízeních, přičemž v současné době spouští hejtmanství další návazné kroky. Proces transformace probíhá ve všech zařízeních. My dokonce můžeme mluvit o další etapě transformace, tak jak ji vnímáme v rámci Zlínského kraje a krajského úřadu, a to z toho důvodu, že teď budeme realizovat projekt zvyšování kvality života osob se zdravotním postižením ve službách, které zřizuje kraj. To znamená, že tím procesem změn, transformací, nových přístupů projdou všechna zařízení poskytující služby osobám se zdravotním postižením.